Podle nás heavy metal je tou nejlepší muzikou na světě. Je to tak? Já nevím. Venku je hezky. Já si myslím, že jo. Jedním z největších heavy metal je uměním. Uměním. No, není, není to není. Pravda, ne. Ale si to popletl. Pro potřeby heavy metalu není pravda, že nejsou potřeba muzikantské schopnosti. Rodiče a sousedi no, o nás jsme se na to trvalo neptali, to dlouho, ne? Než si zvykli, ale zvykli si. Ty se ptali rodičů? Moje rodiče říkali, že jsme blázni. To určitě ne, protože, jak už tady bylo řečeno, metal to je masová, obrovská muzika a z hard rocku vlastně ten metal vychází a vyšel a děkuju. Ale určitě tomu tak není, protože dneska už se to hraje jinak, tvrdějíc, modernějíc. Možná to je trošku z toho vychází. To už jo. Že jo? Máme smíšené pocity. Johann Sebastian Bach. To je současník na prostě. Mozart. Naprostí staří klasikové jsou současní, protože je současný. Současný. Jo, ze ale současné. Já jsem neslyšel otázku. Ze současné moderní hudby nebo vážné hudby? Já neposlouchám nic. Sváteční,
Sváteční. Hey, happy metal. Sváteční. Hey, happy metal. Sváteční.